Nádory varlat nepatří příliš častým diagnózám. Zaujímají pouze 1 až 2% onkologických onemocnění, nicméně velký význam pro nás mají z toho důvodu, že postihují převážně mladé muže mezi 20. a 40. rokem života. K hlavním rizikovým faktorům tohoto onemocnění patří kryptorchismus, což je situace, kdy varle v rámci nitroděložního vývoje nesestoupí do šourku. Pokud se tenhle ten stav do 1, maximálně 2 let neupraví, je vhodné situaci řešit chirurgicky. Pokud k tomuto nedojde, tak je zde zvýšené riziko nádoru varlete nejenom na straně, kde varle nesestouplo, ale také druhostranného nádoru varlete. K dalším rizikovým faktorům patří dědičnost, to znamená, pokud tatínek, případně bratr, tohleto diagnózu onemocnili, je samozřejmě zvýšené riziko i pro přímého příbuzného. K dalším rizikovým faktorům může patřit úraz varlete, tříselná kýla, hypospadie, což je vyústění močové trubice na spodu penisu, případně problematický průběh těhotenství. Často je diskutovaná také otázka zemního prostředí, vystavení herbicidům, pesticidům, vlivům alkoholu, kouření, snížené fyzické aktivity, obezity. Některé dotazníky v rámci průzkum populace vyšly pozitivně, jiné zase tyhle ty rizikové faktory jejich význam poněkud zpochybňují.